Jsme si vědomi toho, že dynamika rozvoje naší vyspělé socialistické společnosti, rozmach vědecko-technické revoluce, doslova s každým dnem přináší rostoucí nároky na ideovou a uměleckou úroveň i společenskou účinnost nové tvorby, na umělecké mistrovství, na tvůrčí odpovědnost výtvarníků i na organizátorskou práci našich svazů. V tomto směru jsou pro nás podnětné i závazné závěry 15. plenárního zasedání UVKŠČ. V souladu s tím musíme v práci našich svazů i fondů a zejména pak v uměleckých komisích pečlivě vážit, co naši socialistickou výtvarnou kulturu skutečně obohacuje a co jí neprospívá nebo dokonce škodí. I nadále musíme bojovat proti kýči a neumění, které zdravý estetický cit našich občanů odmítá. Sochy nejrůznějších tvarů a velikostí, plastiky, mozaiky a reliéfy. Denně kolem nich chodíme. Vznikly jako součást masové výstavby škol, sídlišť, kulturáků i mostů. Těmhle socialistickým výtvorům věnujeme dnešní retro. Proč se vůbec do veřejného prostoru umisťovaly sochy a výtvarná díla? To navazovalo na tradici, která byla, protože socha do veřejného prostoru patří snad od prvních měst, která se dochovala. Jak probíhal výběr umělců pro realizace ve veřejném prostoru? Ten výběrový systém byl jenom jakoby jeden. To znamená, že se to přizpůsobilo stále jednomu a týmu vkusu. A takže v té záplavě nějakých stereotypních soch se velmi málo teda objevují nějaký originální věci. A jak se díváme na umělecká díla z doby socialismu dnes? Já mám dojem, že zbylo přece jenom něco, co má trvalou platnost. Jako státní zakázky jich ročně vznikaly desítky. Stát u každé nové výstavby mohutně podporoval její uměleckou výzdobu. Veřejný prostor tak dostával nové dominanty. Není bohužel žádnou novinkou, že uniformní vzhled některých našich sídlišť je předmětem kritiky jejich obyvatel. Ale nemusí tomu tak být vždycky. Plných 900 kg má hmotnost plastika z Hořického Pískovce, která byla dnes instalována za pomoci jeřábu na sídlišti Lhotka v ulici Dolejšího. Sedící dívka je autorským dílem akademických sochařů Luboše Růžičky a Stanislava Zipeho a sochaře kamene Františka Rudy. Velké množství zakázek zajišťoval v první řadě zákon, díky kterému každá státní stavba, jako vznikající sídliště, školy, polikliniky nebo administrativní budovy, vydala 1 až 4% z celkového rozpočtu na uměleckou výzdobu. Díky tomu pak vznikla celá řada výtvarných dominant ve veřejném prostoru. Ono samozřejmě to má... mělo tehdejší takové to ideologické opodstatnění, protože tato pravidla fungovala v zemi našeho největšího vzoru a nikdo si netroufal to zrušit, ale myslím si, že vůbec nebyl důvod to rušit, že to bylo velmi užitečné, velmi příjemné jaksi pro tvorbu prostředí a co si budeme povídat, určitě to bylo příjemné i pro výtvarníky a vlastně to navazovalo na tradici, která byla, protože socha do veřejného prostoru patří snad od prvních měst, která se dochovala. Je to takovej jaksi zvyk, který si společnost vyhrazuje jako, aby prostředí, v němž lidé žijí ve městech, aby trošku zličtilo. A to je dobře. O to se usilovalo od baroku a všechny morové sloupy a postavy svatých, to všechno byla součást prostoru, v němž člověk žil. Kruhová betonová plošina a podstavec na Novotného lávce prozrazují už dnes celkový vzhled prostoru, kde bude stát pomník Bedřicha Smetany. Socha sama, která byla odlita do bronzu v závodech umělecké kovovýroby, byla dnes za přítomnosti autora národního umělce Josefa Malijovského odevzdána investorovi výstavbě hlavního města Prahy.
Dodejme ještě, že autorem celkového architektonického řešení je profesor Bedřich Hanák a že pomník má být slavnostně odhalen 12. května při příležitosti stého výročí skladatelova úmrtí a v den zahájení Pražského jara. Lidi to vnímají, pokud ty sochy nebyly odstraněny různých Gottwaldů a jiných náčelníků, tak to vnímají jako něco, co je mimo lidský chápání a že to připomíná jen tu dobu. Ale já mám dojem, že bychom byli obrovsky nespravedliví, protože vznikly taky plastiky, které byly se vztahovaly především k člověku a nikoliv k ideologii. metrů výšky, skoro 400 metrů čtverečních plochy. To jsou parametry dosud největší československé mozaiky, jež bude zdobit průčelí nové budovy KNV na Ústeckém náměstí. Výtvarný návrh se v ateliéru zasloužilého umělce Miroslava Houry zrodil už před 4 lety. Její skutečnou podobu však mohou ústečtí obyvatele sledovat, stejně jako autor, teprve až dnes. Bujaré období pro uplatnění výtvarného umění ve veřejném prostoru započalo už v 50. letech. Mohutná výstavba a ideologicky komplikovaná doba samozřejmě nahrávala především sochám s budovatelským záměrem. O to znatelnější změna pak přišla v 60. letech, která do měst vnesla především abstraktní plastiky. Chtěli splnit prostě to poslání toho socialistického realismu, že to bude figurativní, že to bude srozumitelný a zároveň se nechtěli věnovat lidský figuře, kde by se zadali s tím režimem. Vlastně sochy pomáhají do dneška to místo jakoby určovat, že tohle je pro děti, tohle je takový spíš hodně veřejný prostor a tohle je třeba neutrální místo, které mi ozdobí buď kinetická plastika, byly takové ještě některé v Praze i zůstaly, nebo třeba volavky, nebo nějaká abstraktní kompozice. Už řadu večerů věnoval zdejší čtyřčlenný kolektiv tomuto 12 metrů dlouhému kolosu, který se v hale ani nedá postavit a váží kolem 5 tun. Při pohledu na něj si sotva představíte jeho pravý účel a definitivní podobu. Zřejmě nejpřesnější představu má akademický sochař, zasloužilý umělec Rudolf Svoboda. V jeho ateliéru se zrodil návrh vertikální plastiky s ukazatelem času. Bude umístěna před novou stanicí metra Sokolovská trasy B. Nahoře ve skleněné kouli budou dvoje velmi přesné radiohodiny. Dole ve výklenku pak číselníky ukazující v každém okamžiku čas na 10 místech země koule. Od 50. tak do poloviny 70. let, do první poloviny 70. let jsou ty věci velmi kvalitní a pak se ty kvalitní věci našly spíš na sídlištích, která vznikla jako celek. To je třeba to jihozápadní město, asi v Praze to mělo nejpropracovanější ze všech, nebo Ďáblice, velice krásnou kompozici těch výtvarných prvků, čili tam se ty věci najdou dobře a ty špatné, to je v každé bohužel profesi. Motivy výtvarných děl většiny stanic souvisejí s částí města, s názvem místa, kde lidé vstupují do podzemí. Vestibul Flory ozdobily keramické stély s rákosím a trávou, se zelenými rostlinami, prostě s florou. K podzemní galerii patří samozřejmě i bezprostřední okolí, a nejen na stanici Kačerov. Krásným výtvarným dílem je například zelená oáza na náměstí Jiřího z Poděbrad, kterou vytváří zajímavá kašna i s odpočívadly. Pane Davide, jak se jako umělec díváte na všechny ty sochy, reliéfy, mozaiky z doby socialismu? No, velmi, já bych řekl, ambivalentně, rozporuplně, protože samozřejmě mě vždycky v mým mládí značně iritovali a vůbec jsem v nich vždycky viděl právě ten zosobněný režim, taková ta podivná, ničím definovaná estetika a mě strašně vadila. Bylo to tím, že se umělci tehdy snažili vyhnout těm politickým tématům, nedávat je vlastně do těch děl, tak vznikaly ptáci, nahé dívky, takovéhle
jasně. No, jak kteří? Protože třeba my sedíme konkrétně jako v prolízačce nebo klouzačce naší významné sochařky, že jo, Evy Kmentový. A ta samozřejmě asi to byl důvod k nějaký obživě, tak, že jo. To znamená, že asi musela udělat nějaký si kompromis a myslím, že ho udělala zdárně, protože furt ta socha prolézačka je pro mě jako něčím inspirativní a dá, přenesli se v čase, takže i dneska je, kdyby byla trošku opravená, tak by mohla fungovat bez problému. Ale je pravdou to, že mnozí ti, kteří jako chtěli uniknout tomu diktátu toho socialistického vědomí a umění, tak se snažili o tyhle ty jakoby zvířecí motivy nebo na nějaký, ale i často takový podivně abstrahující, jako a vlastně ty podivně abstrahující věci jsou nejstrašnější, jako že se to tvářilo jako že umění a vlastně to s tím nemělo nic společného. No tak tam hlavně tehdy platil ten 4% zákon, že jo? Který jasně, to je pravda, to dneska už není, vlastně to je svým způsobem škoda, to bych úplně nerušil, jako některé věci se museli zrušit, ale tohle bych určitě nezrušil, protože dneska ty architekti většinou si myslí, že to všechno, nebo investoři a pak architekti si většinou domnívají, že to už je zbytečné a sami sobě si vystačí a je to hrozný, možná, že i hroznější v některých věcech, než to bylo před těmi lety. Jo? Tím neopomlouvám tu dobu samozřejmě 70. 80. let. Kdo vlastně rozhodoval o tom, jestli na sídlišti vyroste takováhle socha, anebo třeba kosmonaut? Kam se umístí a který umělec ji vytvoří? Zjistila to Petra Šubertová. Těžko odhadnout, kolik z nich sní o tom, že se stanou dobyvateli vesmíru. Na 153. z celého Mostecka dnes mělo pro takový sen rozhodně silnou inspiraci. Ještě předtím, než složili pionýrský slib, kosmonaut Vladimír Remek odhalil plastiku Interkosmos sochaře Ivana Záleského, která bude ode dneška zdobit prostranství před kulturním centrem v Mostě. Dětské sny pominou, ale možná, že právě atmosféra dnešního dne, která tu pro děti zůstane uchována, je po letech někomu z nich připomene. V té době vznikla celá řada zajímavých věcí, mimo ty úplný ptákoviny, že který byly poplatný režimu, ale většinou na nějakých sídlištích nebo tak jako na okraji, protože jsme měli v těch projekťákách, že naše kolegy architekty třeba generačně stejně staré, které nebavilo dělat jenom ty paneláky a tohle byla taková jejich takový únik, že tam něco zkusili prosadit, nějaký kus krajiny nebo nějaký objekt, který je potěšil na duši. Například tadyhle ta trojice, do které si každý může promítnout svoje, je to beseda, jsou to tři kameny, jsou to tři králové, tři královny, lidé, kteří si povídají. Na tom tohle se dá dobře opřít, kluci potom určitě lezli. A pokud je někdo okřikoval, tak to možná nedělal úplně správně, protože speciálně tyhle tři kameny vypadají, že jsou na to připraveny. Český ústav hydrometeorologický se bude letos stěhovat do nové budovy, která se v Komořanech právě dokončuje. Dnes v jejím foaje osazoval zasloužilý umělec, akademický sochař Josef Hvozdenský, měděný tepaný relief, jehož centrálním motivem je slunce, a který výtvarně symbolizuje proměny počasí i činnost Českého hydrometeorologického ústavu. Relief má rozměr více než 4 čtvereční metry a jistě se bude líbit pracovníkům a upoutá i návštěvníky budovy, odkud budou nyní vycházet předpovědi počasí pro ČSR. Podmínkou pro získání státní dotace a následné realizace děl bylo nejprve schválení Komisí svazu československých výtvarných umělců. Ten výběrový systém byl jenom jakoby jeden. To znamená, že se to přizpůsobilo stále jednomu a týmu kusu, a takže v té záplavě nějakých stereotypních soch se velmi málo teda objevují nějaký originální věci. Je téměř pravidlem, že čím ten sochař byl, dejme tomu, na okraji jakoby tohohle systému, tak tím většinou má ty věci kvalitnější. No. Znamená, že třeba tady plastika od Jirky Nováka je prostě úplně geniální a to je zrovna příklad výtvarníka, který po 68. nesměl publikovat, nevystavoval, nikdy nebyl v komunistické straně, myslím, že byl i vyhozený z armádního sboru výtvarných umělců, ale přesto prostě nějakým způsobem má na sídlištích hodně kolem Prahy má hodně realizací a nějakým způsobem prostě, když se sešla kvalitní komise, tak vybrala prostě kvalitní návrh.
ten investor, teď se říká investor, tedy ten stavebník, musel mít i poradce, kteří mu řekli, no to by bylo dobrý, ten Gebauer je dobrý, nechcete si ho vybrat. A tímhletím prostoduchým způsobem to postupovalo, pak to musel schválit teda ten, kdo na to dával peníze, no a pak se to zadalo umělci, který na tom díle pracoval. Tyhle záležitosti, co jsme víceméně dělali, tak byly velmi okrajové, takže tam nějaká zvláštní idea nefungovala. Tam šlo o to, aby to doplnilo ten kus krajiny nebo architektury a víceméně to byly věci, které měly trošku užitkový charakter, že jako haltán, kousek skály, hřiště nebo nějaká ozdobná soška. Tohle doslova zarostlé umění asi kolem jdoucímu mnoho nepoví. Na doslova skrytou plastiku nás upozornil jeden z klatovských diváků a my jsme ji skutečně objevili před podnikem výpočetní techniky v okresním městě. Nic proti zeleni nemáme, ale výtvarné dílo by asi zakrývat neměla. Že jde o ležící ženu, jsme se museli totiž dozvědět odjinud. Okrasné keře měly plastiku původně zdůraznit, ale čas, jak vidíte, vykonal své. Možná se na tomhle prostranství vůbec s uměleckým dílem nemuselo počítat a 70 tisíc korun ušetřit a peníze využít jinak. A jak nám bylo po natáčení přislíbeno, klatovští občané ode dneška plastiku uvidí a tak nebudou muset už sami poodhalovat roušku tajemství. Jaký je osud těch soch dneska? Je škoda, že většina z nich mizí třeba někde ve sběrných surovinách? Škoda je to, že se spíš dneska v kontextu současného umění vlastně do veřejného prostoru ty současné zajímavé věci nedostávají, na rozdíl od té doby, že jo, který tam jako byly poplatný, tak přece jenom existovaly. Takže já bych netvrdil, že to je škoda, ale u některých mi to je líto. Je nějaký rozdíl v tom, jak kdysi za socialismu fungoval veřejný prostor, jaký měl účel, jaké sochy v něm byly a jak je to dnes? Rozdíl je zásadní v tom, že vlastně v tuto chvíli nebo v současnosti se spíš hledá povolení k tomu, aby vůbec nějaká taková socha nebo objekt mohla existovat. Často ty politici současní mají, nebo ty, co o tom rozhodují na těch magistrátech, jako k současnému není velmi, volnej, bych to řekl eufemisticky, vlastně žádný vztah. A uvidíme, co bude se točit za 30 let, kdy už tady třeba já nebudu, asi nebudu určitě, tak budou sedět nějaký jiný lidi v nějaký jiný, třeba mý nebo jiný Gebauerovi soše a budou říkat, co to ta doba vlastně byla, ta demokracie na přelomu tisíciletí. A najednou zjistíte, že nic moc. Sochy, mozaiky, plastiky z dob socialismu jsou stále kolem nás. Máme o ně ještě vůbec zájem? A nebo je většina z nich odsouzena k zániku? Památník Československo-sovětského přátelství v Plzni na Charkovském nábřeží získává nyní svou definitivní podobu. Obelisk Družba doplnila v areálu tato rozměrná bronzová plastika mladé ženy z draperií, která symbolizuje vděčnou vlast i současné společné úsilí obou bratrských národů o mírové budování socialismu. Přes svoji vážnost a slavnostnost si celá kompozice zachovala sympatické rysy čistého, obyčejného lidství. Se změnou režimu se posunula i funkce veřejného prostoru a z jeho výzdoby se stávají často jen torza, která jakoby už neměla patřit tam, kam byla původně zasazena, k sídlišti, škole nebo správní budově. Často končí na skládkách, ve sběrných dvorech nebo pod údery zbíječek.
ten režim ze své podstaty byl orientovaný na veřejný prostor. A pochopitelně to dělal dost někdy špatně, že jo? Ale tím, že do tomu věnoval energii, věnoval tomu čas, věnoval tomu peníze, tak ten veřejný prostor skutečně nějakým způsobem fungoval. A ty urbanisti nebyli úplně, to nebyli prostě jenom komunisti. Oni byli zároveň vzdělaní a měli nějaký plán, že jo? Protože měli potřebu, nebo měli takovou ideu, že prostě lidi budou v těch buňkách vlastně jenom přespávat a budou prostě se jinak budou žít tím veřejným komunistickým životem, že jo? Což je opozice oproti tomu, jak funguje vlastně tenhle ten raný kapitalismus, který se snaží člověka z veřejného prostoru vytlačit a zatlačit to do nějakého prostoru, kde platí za to, že tam je. Každý centimetr čtvereční se musí na sebe vydělat. Takže je to trošku problematičtější, ale pořád tam zůstane takový veřejný prostor typu dětská hřiště, nástup do školy, park, kam ta plastika patří, téměř by se dalo říct bytostně. Myslím si, že ty plastiky mají svůj význam, zůstanou tam. Doufám, že to není typický příklad, jak končí tady tyhle ty plastiky z minulého režimu, ale zrovna tady v tomto případě na základní škole Plamínkový se bohužel stalo to, že asi před měsícem tady proběhla rekonstrukce té přední fasády a přitom byla prostě odstraněna kovová plastika, která vlastně zabírala celý ten přední prostor té fasády. Vždycky musí být věc méně kvalitní nahrazená věcou kvalitnější. A tady vidíme jasný příklad toho, že kvalitní, objektivně kvalitní věc je nahrazena naprosto podřadnou. Problémem tady těchto z těch realizací a jejich jako drastického zacházení s ní v té současné době je podle mě způsobený tím, že vlastně po revoluci v 89. se památkáři neposouvají tu hranici dál prostě do toho období komunismu asi z důvodu té ideologické jako složitosti. Myslím, že 20 let je už dost dlouhá doba na to, abychom si uvědomili, že to není žádné ideologické dědictví, že to je kulturní dědictví, které je tady pro nás a že bychom měli v té péči o něj pokračovat. Já mám dojem, že zbylo přece jenom něco, co má trvalou platnost. A čas rozhoduje velice často o tom, co přetrvá a která hodnota je skutečně má právo na to, aby byla obhajována. Jsme na místě, kde dřív na Prahu schlížel Stalin. Dnes tu čas odměřuje metronom. Jak důležitou součástí veřejného prostoru, jako jsou parky a náměstí, byly a jsou podle vás sochy, mozaiky, reliéfy a další objekty? Všímáte si jich? Zajímají vás? A máte k nim nějaký vztah? Napište nám na www.retromanie.cz. Za týden na viděnou.